Nebuďte zdráva. Nevím, proč to udělal. Ne, ty jsi to hodil do A body, síly zla se blíží. Doufal jsem, že už je po nich Veta. Jsou živí, vezmi mapu a i hned odejdi. Ano, jistě, jistě. Nezůstaneš sám, pomoc je na cestě. Vždycky si mi dobře radil, Dimdime. Rychle, jdi už, jdi! Giano, svolej stráže, musíme okamžitě odejít. Vy dva, jděte napřed. Druidové jsou nebezpeční. Otče, víš jistě, že přicházejí? Ano, vím. Rychle! Jsi v pořádku. Neboj se o mě, nesmíme se zastavit. Pojď. Říkejte! Chceme tu mapu, dej nám ji. Vydej mi! Uteč, Giano. Chtějí jenom mě. Neopustím tě. Ne, je jich mnoho. Pozor! Dobrý den. Těší mě, že tě poznávám. Jsi Abody? Ano. Jsme tu správně, ale pozdě. Tu mapu! No, pojď. Dej mi tu mapu, Abody! Tohle ode mě dostaneš. Co je ti? Raději se postarej o otce. Jsi v pořádku? Raději zemřu, než aby mě přemohli. Jdu za nimi. Ne. Kdo vlastně jsi? Dimdim je náš společný přítel. Než budeš pokračovat ve svém boji, řekni mi, o co jde. O mapu ukazuje cestu ke knize. Ke knize. Je to jedinečná kniha. Když se z ní síla. Nesmírná síla, která by mohla zničit celou civilizaci. Nova uvádí Sindibádova dobrodružství. V hlavních rolích v českém znění Ladislav Běhůnek, Jiří Brož, Petr Jančařík,
Zora Veserlová, další. Kniha paměti. Všechno v pořádku? Děkuji vám za vaši pomoc, ale nemám moc času. Ty droidy musíme zastavit. A ta kniha, o které jsi mluvil? Jmenuje se Kniha paměti. Paměti? Sahá před písemné historické záznamy, tehdy vládli světu druidové. My jsme byli rozptýleni po celé zemi. Všechno bylo v pořádku, dokud druidové nezačali používat černou magii ke svým vlastním cílům. My Vikani jsme praktikovali bílou magii. Bylo zřejmé, že nevyhnutelně musí dojít ke střetu. Útoční druidové byli zničeni. Jejich duše byly uvězněny v knize paměti. Od té doby jsme knihu používali ke zničení a uvěznění našich nepřátel. Ale jednou jsme poznali, že síla knihy je příliš velká, než aby jí mohl vládnout člověk. Odkud ta tajemná síla pochází? To nevím. Ale mým úkolem je tu knihu před druidy uchránit. Protože kdyby se jim dostala do rukou... Mohlo by to být velmi nebezpečné počtení. Ale oni mají mapu, my ne. Celou mapu mám uloženou tady. Budeš-li chtít společnost, rádi tě doprovodíme. Nemohu tomu uvěřit. Po všech těch stoletích budou druidové konečně vládnout silou, jakou si zaslouží. Otevři to. Otevři to. Melink, měla bys mít víc trpělivosti a nechat svého otce, aby vychutnal chvíli svého vítězství. Pomsta je nejlepší slast, jakou znám. Je kniha daleko odtud? Mnohem blíž, než by mě kdy napadlo. Až konečně otevřu knihu a osvobodím všechny duše svých předků, které jsou v ní uvězněny, žádné vojsko na světě nás nezastaví. Stanu se prvním druidským vladařem od dob naší zkázy. A já budu vládnout po tvém boku. Jako poslušná dcera. Agramante, Abody a jeho dcera opustili Mombasor. Cože? Spojili se se žoldáky a ti jim teď pomáhají. Ale mapu máme my. Abody jistě zná cestu z paměti. Já se vydám pro knihu a ty musíš zastavit ty žoldáky. Udělám to. A připojím se k tobě. Chci poznat sílu knihy. Čím dřív zničíš Abodyho, tím dřív se ke mně můžeš připojit. Je kniha dobře ukryta? Tak, jak má být. Co s ní druidové chtějí udělat? Osvobodit uvězněné bojovníky. A uvolněnou sílu použít ke svým cílům. Chránit knihu je otcův životní úkol. Kdyby selhal, bude to konec jeho života. Zemře? Naši vikanští předkové tak chtěli zajistit ochranu knihy. Je to doslova věc života a smrti. Nesmíme tedy ztrácet čas. Síly země a lesa. Povstaňte z krve a hlíny. Koně nechtějí dál. Ty se jim divíš? Co se to děje? Něco se blíží. Jak jsi na to přišla? Slyším to. Sesedneme.
pořádku. To jsou druidové. Ano, to čarují oni. Můj bože. To je lesní démon. Myslím, že nastanou problémy. Velké problémy. Jen klid. Jen klid. Bere si na nás zbraň? Rozptylte se! Je to za námi? Rongare, utíkej! Je pořád za námi. Virusi! Pojď! Něco na něho zkusíme. Virusi, co to děláš? Je to slepé jako netopír, pronásleduje nás z posluchu. Zůstaň tu. Dubare, poslouchej, ale nic neříkej. Pamatuješ se na tu hospodu v Bagdádu? Jmenovala se Ukladiva. Poradili jsme si tam s tím chvastounem Pazuzem. Tenhle dřevěný věšák mi ho připomíná. Jen pojď, ty dřevěné nemehlo! Jen pojď! Pojď sem! Tady jsem! Pojď si pro mě, ty ošiblé poleno! No tak! Už to bude. Jdeme, pojďte. Jak člověku pomůže zkušenost z Na hospody, to že? se pak napiju. To bylo skvělé. Stále se učím. Pojďte, ztrácíme čas.
Vyklínala jsem samotné síly země, abych je zničila. Bez úspěchu. To není možné. Vyslal jsem zvědy, abych zjistil, jak budou působit tvá kouzla. Odešla si dřív, než si dokončila svou práci a mně říkáš, že to není možné. Nechtěla jsem. Nikdy. Nikdy nezpochybňuj Už mé se to slovo. nestane. Máš štěstí, že jsi má dcera. Moji zvědové se o všechno postarají. Než se dostaneme ke knize, bude Abody mrtev. Tohle je starodávný druidský les. Musíme dávat pozor. Co to bylo? Vím, že jsou tady. Potíž je v tom, že mohou být úplně všude. Kam se poděli? Dovedou se skrýt kdekoliv v lese. Používají kouzel. Ať je to, co chce, je to nebezpečné. Jdeme. Vidíš je? Ne, ale slyším je. Poslouchej, Budu poslouchat, jako kdyby mi šlo o život. jde ti o život. To bylo ovlásek. Půjdeme společně. Kupředu. Pojďte. Pojedeme tudy. Jsme na místě, velkolepé. Ano, postavili hrad na svahu hory. Myslím, že vybrali vhodné místo pro nejmocnější sílu na zemi. Jeď. Buďte v střehu. Je jich víc. Pokračujte. Jsou pryč.
Otče, Abody! je zraněn. Budu v pořádku. To posoudím já. Na chvíli si odpočineme, neboj se. Nic nás nezastaví. Odpočiň si, bude to v pořádku. Vůbec nic. Je tady. Našli jsme ji. Konečně, otče. Jsme u cíle. Mejna, Giga, Čejtapa, Oukejlej. Vykani mi brání, má síla na otevření knihy nestačí. Otevře ji jen jeden člověk. Potřebuju Abodyho. Okamžitě mi ho sem přiveďte, živého! Tvůj otec už není nejmladší. Proč nepředal své povinnosti někomu jinému? Nejsem syn. Zákon vyžaduje, aby strážcem byl muž. Velmi svého otce miluji a udělala bych cokoliv, abych ho toho břemene zbavila. Promluvím s ním. Kryjte se! Utíkejte! Tady! Abody, zůstaň tam! Jdou si pro něj! Ne! Ne! Jdu za ním, zůstaňte tady! Sindimáde! Pozor! Nechte mě! Otče! Otče! Jano! Otče! Zůstaň ležet! Otče! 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 Jak se cítí? Dobře? Jsi v pořádku? Sindibáde, oni mého otce zabijí. Neboj se. Nastražili past, aby Abody ho chytili, ne aby ho zabili. Chtějí, aby jim otevřel knihu. Aby raději zemřel. No, doufejme, že k tomu nedojde. Co teď uděláme? Najdeme je a dáme jim cobrota. Unesli nám Abodyho. Jak k té knize chcete najít cestu? Giano, viděla jsi někdy tu mapu? Mnohokrát, ale já... Takže ji znáš? Ale já nedokážu si vzpomenout. Nedokážu. Ale dokážeš, věř mi. Dívej se na mě. To je ono. Jen se dívej. Už si vzpomínám. Tudy. Pojďte za mnou. Před tebou nemůžu mít žádné tajemství. To tedy ne. Velký Abody, poslední z vykanských starších.
Vítej. Proč jsem tady? Co ode mě chceš? Bohužel mám s knihou jisté potíže. Otevři knihu. Ty hlupáku. Otevři ji. A Agramant ušetří tvůj život. Musíš mě rozvázat. Ale samozřejmě. Hlupák. Za tohle tě zabiju, slyšíš mě? Teď už knihu nikdy neotevřeš. Ať je tedy po tvém. Je o mě známo, že mám velmi pevný stisk. Sindibáde, Firuzi, dalekohled. Díky. To jsem si mohl myslet. Hrad je dobře střežen. Existuje i jiná cesta? na vrcholu jsou otvory, jimiž prochází světlo. Byla to součást obřadu. Dobře. Udeříme na ně zároveň z hora i z dola. Bryn a já půjdeme z hora. Dubare, vyšleme Dermota, to bude znamení. Jakmile ho uvidíš, zaútočíte ze spodu. Bez starosti. A co já? Ty zůstaň v bezpečí. Přivedeme ti otce i s knihou. Nezůstanu tady. Někdo vás musí vést. Nahoře na vás čeká spousta nástrah. Sindibáde, potřebujeme ji. Zná cestu i hrad. Dobře. Půjdeš první. Já půjdu za tebou. Teď to zkusím já. Donutím ho mluvit. Malá koupel v rozžhavené lávě mu rozváže jazyk. A spálí kůži. Ale Mlink, jsi mladá, hloupá a začínáš mě opravdu nudit. Pohled na něj. Na tu sílu v jeho očích. Raději zemře, než aby odhalil tajemství knihy, že je to tak? Ne, už nebudu toho vznešeného Vikana mučit. Jsi v pořádku? ano. Ale něco se děje. Jen nevím, co to je. Giano, Blížíme se k první průrvě. Jistě je něco, co budeš chránit ještě víc, než tu staletou knihu paměti a vody. Že je to tak. Určitě bys raději zachránil svou dceru před mučením, nebo ne? Přece bys nechtěl, aby tvoje dcera trpěla, nebo zemřela. A Bodyho spojenci se šplhají po skále nahoru. Výborně. Pozveme Gianu dál. Pozor! držte se! V té mlze nic nevidím. Giano! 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 Otče! Ne, neměla si sem chodit. Rodinné setkání. Opravdu dojemné. Co jsi mu udělal? Nic ve srovnání s tím,
Co mu teprve udělám, pokud mu ovšem nedomluvíš, aby mi pomohl s jistým úkolem? Propust Giano. Nemá s tím nic společného. Právě naopak, Abody, právě naopak. Tvoje milovaná dcera a tvoje milovaná kniha jsou to jediné, na čem ti záleží. A teď se ukáže, které z nich si ceníš víc. Svažte je! Je to marné. Otec Vikany nezradí. Uvidíme, jak tvůj otec dovede být silný. Jsem zvědav, co udělá, až uslyší tvůj nářek. Opatrně, Bryn. Támhle je to. Pošli Dermota, aby upozornil Dubara, Firuze a Rongara. Dobře. Dáme se tou trhlinou. To je Dermot. Je na čase, aby jejich řady prořídly. Dejte se nám z cesty! Musíme si pospíšit. Pojďte, meč proti meči. Ne, nemučte ji, prosím vás. Prosím! Nesmíš ustoupit. Nesmíš. Giano, nemohu tě nechat tak trpět. Otevřu tu knihu. Ne, Sindibad přijde. Tak. Otevři mi tu knihu, nebo... Situace se změnila, viď, Agramante? Zavřete dveře! Jdeme! Neubližují! Sindibade! Nechte ty dveře! Zastavte je! Zabijte je! Konečně nám budeš užitečná. Ty vikanská čarodějnice.
Vrať knihu Agramantovi. Vrať tu knihu Agramantovi. Otevři ji. Slyšíš? Otevři ji. Propust mé druidské bojovníky. Ne! Ne! Pustím jí dolů. Udělám to. Otevři tu knihu. Otevři ji a body. Udělej, co říká. Ničeho se neboj. Přestaňte. Hned propusťte Čialu. Otevřu knihu. Ne, otče, nedělej to! Otočte hlavu. Odvraťte zrak. Je to naše jediná naděje. Mí druidští bojovníci. Konečně jste volní. Vítejte ve své říši! Podívejte se pod dveře. Kryjte se! Nechte toho! Nechte toho! Co pak nevíte, kdo jsem? Jsem jeden z vás! Jsem váš vůdce! Agramantovi druidové. Kam zmizeli? Všichni zemřeli. Kniha je podruhé neuvěznila. Zničila je. Síla knihy? Síla pradávných dob. Mocná síla, která umí tvořit, ale i ničit. Je to však síla, která si cení dobra nade vše. Jak jsi to věděla? Dim. Má mě stále raději. No jo, svůj k svému. Děkuji vám za všechno. Jsem rád, že je kniha v dobrých rukou. Teď je třeba uložit ji na nové místo. A hlavně ji dobře ukrýt. O, jistě. Vím už o někom, kdo takové místo najde. Jedna statečná žena. Já. Opravdu. A co vikanské zvyky, jsem přece žena. Jsme stále moudřejší. A proto své zvyky měníme. Musíme se rozloučit. I loučení může být někdy příjemné. Mohl bys tu s námi zůstat? Řekněme, že se sem budu pravidelně vracet.
Ano, řekněme. Něco z moci té knihy přešlo do tebe. A to jí mám teprve chvíli. Ano. Myslím, že se sem budu pravidelně vracet, Giano. České znění připravili překlad Jiří Kudrnáč, české dialogy Michaela Filipová, dramaturgie Rostislav Landsman, produkce Leona Ondráčková, zvuk Karel Peřinka, režie českého znění Petr Lokaj. České znění připravila firma Eurokim. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným Nova 1998.